Vůbec jsem si nemyslela ve svých 24 letech, že by se něco takového mohlo třeba stát. Já to přemůžu, tu nemoc, tak on to určitě taky přemůže a budeme si vzájemně takovou oporou, protože přece jenom rakovina je obrovský tabu, stále ještě sdílený problém je poloviční problém. Mezi nimi bylo i několik lidí, kterým to třeba opravdu ten život zachránilo. Už jsou v podstatě titulky, které mě ten život jako odepisujou. Je talentovanou herečkou a zpěvačkou, která svou otevřeností a statečností mnohé inspiruje. A já jsem velmi rád, že v MedX Talks mohu přivítat Annu Julii Slováčkovou. Dobrý den, Aničko. Vítejte. Děkuji. Aničko, jak se vám daří? Dobře. Mám pocit, že jsem se málo vyzdobila, jak vidím, jak to tady všem sluší, tak jsem taková trošku nesová, že jsem přišla jen tak jako v džínech, ale drží se mi dobře. Jinak. Víte, nad čím jsem přemýšlel? Normálně do MedXu zveme pár diváků, protože chceme zachovat takovéto komorní prostředí. Dnes jsme museli přidávat židle. A když jsme se ptali našich příznivců a sledovatelů, koho by chtěli jako hosta do MedX Talks, tak se objevovala dvě jména. Obě zpěvačky, obě Anny. Anna K. a Anna Julie Slováčková. A máme vás. To je krásný. Tak to mám radost a jsem z toho ještě víc nervózní, než jsem byla před chvílí. Tak moc děkuju. Ale děkuju. Vůbec nemusíte být nervózní. Já jsem přemýšlel také nad tím, čím to asi je. A ona je to pravděpodobně tou vaší otevřeností. Tím, jak vlastně sdílíte věci, které jsou velmi příjemné, když vydáte nové album, když natočíte nový videoklip nebo když připravujete nějaké koncertní turné, ale jsou také věci, které jsou samozřejmě bohužel nepříjemné, ale ani před těmi nezavíráte oči a vlastně je sdílíte. Jak došlo k tomu okamžiku, kdy jste se rozhodla, že vlastně budete takové intimní informace, jako je informace o svém zdraví, sdílet s lidmi, s veřejností, s fanoušky? To se stalo v roce 2019, kdy mi poprvé diagnostikovala rakovinu prsu. A já jsem v tu dobu samozřejmě propadla strašný panice, když jsem to zjistila a vůbec jsem si nemyslela ve svých 24 letech, že by se něco takového mohlo třeba stát, ještě 30 let. A hledala jsem na Instagramu a na YouTube a na všech tady těch sociálních platformách někoho z Česka ideálně v mém věku, kdo by si procházel tou léčbou. A vlastně v tu dobu jsem nedokázala nikoho najít a říkala jsem si, no, tak dobrý, tak když tady vlastně nemám nikoho, kdo by, s kým bych se o tom tak jako pokecala a do nějakých zahraničních jako diskuzí jsem se s nikým moc dávat nechtěla, protože přece jenom s nima jako říkat v angličtině nebo v němčině nějaký odborný názvy, na to jsem si úplně netroufla. Tak jsem si řekla, dobrý, tak sleduje tě tady nějakých prostě 80 tisíc lidí a mezi nima určitě bohužel, dle statistiky, někdo, kdo prochází něčím stejným, a tak asi ten člověk se mi třeba ozve, anebo budu pro někoho ten člověk, který to bude prostě s tím, v tom problému s ním a bude ho doprovázet a uvidí na mě, že když mě začaly růst vlasy, tak jim určitě taky začnou růst vlasy a že když já to přemůžu, tu nemoc, tak on to určitě taky přemůže a budeme si vzájemně takovou oporou. No a stalo se z toho vlastně úplně neuvěřitelná cesta, o který jsem si asi myslela, že se ani jako nestane, protože přece jenom rakovina je obrovský tabu stále ještě a nikdo o tom nechce slyšet, ale myslím si, že čím víc o tom lidi uslyšej, že se s tím každý druhý člověk za svůj život bohužel potká, ať už sám se sebou nebo u svých blízkých, tak budeme moci tady té diagnoze předejít a budeme se moci před ní víc bránit, takže jsem to vzala prostě tak, že za prvý sdílený problém je poloviční problém a za druhý dbát důraz na tu prevenci a na to samovyšetření, který opravdu ten život může zachránit, protože ten čas u tady té nemoci je strašně zásadní. Vy jste se vlastně stala takovou ambasadorkou, protože z těch 80 tisíc lidí dneska je 250 000. Tak asi bych se radši stala ambasadorkou něčeho jiného, než tady té nemoci, ale jsem ráda, že vidím, že to nějaký dopad na ty lidi má, že mi opravdu třeba minimálně každý druhý den napíše někdo, že tak jsem prostě začala sledovat tady ten příběh, který tady sdílíte a hned jsem se prostě objednala na mamograf. A bohužel teda, nebo díky bohu, jak se to vezme, mezi nimi bylo i několik lidí, kterým to třeba opravdu ten život zachránilo a kterým bohužel stejnou nemoc našli, ale našli to
v raném stádiu a dalo se to všechno řešit a teďka jsou zdraví snad teda všichni a běhají veselé dál po světě. Jaký to bylo, když jste vlastně se takhle otevřela světu a vlastně jste se stala takovým skoro veřejným majetkem, protože každý pak věděl, co se odehrává. Někdo samozřejmě si drží tady ty informace o zdraví pod pokličkou, nezdílí je ani v rámci rodiny. Jak jste říkala, ano, já jsem se rozhodla, sdílená bolest je poloviční bolest. Máte to tak, že vám to opravdu pomáhá to, když vlastně můžete se podělit bezprostředně o ty informace s někým dalším? Já jsem byla podle mě veřejným majetkem od svého narození, takže pro mě to takovej rozdíl nebyl už po tom závěru. Ale je pravda, že za tu první rakovinu, kterou jsem měla, bylo to sdílení určitě jednodušší, protože ty média, ačkoliv si to potom vzali všichni za obrovský wow a čím víc o tom budeme psát, tím víc budeme mít peněz, což vidím až teďka a v tu dobu jsem to naivně vnímala tak, jako že to těm lidem prostě vstřebáme co nejvíc pod kůži, když se o tom bude hodně psát. Ale teďka opravdu bohužel ty média jsou jako dost velký hyenismus, který z toho těží týden co týden, den co den a cokoliv vlastně na tu sociální síť teďka chci zazdílet nebo těm lidem říct, tak musím bohužel počítat s tím, že si to novináři vezmou, aniž by mě kontaktovali, že z toho udělají články a příšerné titulky. Takže mě to teďka trošičku vadí, tady ten přístup, ale furt si snažím říkat, že to nezdílím pro novináře, protože pro ty to nikdy sdílený z mojí strany nebylo, bylo to vždycky sdílený pro ty lidi. A jsem, že v tom jet dál, ačkoliv to je čím dál tím víc nepříjemný, kor, když už jsou v podstatě titulky, které mě ten život jako odepisujou. Takže těžký to je, ale v závěru pořád prostě věřím v to vyšší dobro a v to, že když to člověk prostě sdílí s nějakým vyšším podtextem a s nějakou láskou, tak to prostě vždycky musí víc pomoct, než ublížit. Já tady vůbec se nechci věnovat bulváru, ten ať si píše, co si píše z těch důvodů, které jste uvedla, ale musím vám říct, že jsem si kvůli vám založil Instagram. To nevím, jestli je dobře. Minulý týden jsem si založil Instagram a mě tam nesmírně překvapilo popisek u jedné fotky, kterou jste sdílela, u které vám asi určitě nebylo do smíchu, protože vám váš přítel upravoval vlasy a vy jste tam napsala sdílím pro vaši lepší náladu. To znamená, vy jste i v takovéhle situaci myslela na ty ostatní. Ona totiž v závěru si myslím, že smích léčí, to je první věc. A mně to prostě přišlo strašně jako komický, protože, nebo komický, tak i komický, no, ale já se vždycky za vším snažím najít něco dobrýho, ať už je to sebe víc špatný, tak věřím v to, že ta mince má vždycky dvě strany, jako po každý. A třeba tu dobrou stránku nevidíme teď, uvidíme ji za pár let, nebo prostě za pár let se dozvíme, co nás to mělo naučit, ta cesta, nebo za nějaký čas, ale i u tady toho si myslím, že dle komentářů to spoustu lidí pobavilo. Věřím, že někoho to mohlo i urazit pravděpodobně, ale humor podle mě úplně nemá mít žádný moc zábrany. Takže já, kdybych celou tu svoji diagnózu neprožívala od začátku s černým humorem, tak Bůh ví, kde bych teďka byla upřímně. Takže já to prostě takhle beru a pokud se to někomu nelíbí, tak má pořád ještě možnost a vždycky tu možnost mít, díky bohu, bude zmášknout to tlačítko sledovat, přestat sledovat a už ho to otravovat nebude, takže v tom je tenhle svět krásně svobodný. Z vás čiší neuvěřitelně pozitivní energie a nálada, která je asi nakažlivá. Vy běžně pracujete. Vy nejste jako takový ten pacient, který by se utopil do té nemoci a věnoval by se jenom soustředění se na to každodenní sledování svého zdravotního stavu, který samozřejmě někdy je lepší, někdy je horší. Je to prostě léčba závažného onkologického onemocnění. Ale vy normálně pracujete, vy koncertujete, vy máte před sebou celou řadu práce. Jak tohle to člověk zvládá a jak vlastně si trochu ten mozek přesměruje úplně jiným směrem, aby vlastně dělal to, co ho baví? Já ještě do toho doplním, do té naší konverzace, že všechno, co tady řeknu, je strašně individuální a týká se to jenom mě. To, že to funguje mně, neznamená, že to bude fungovat někomu jinému. To, že jsem se rozhodla dál dělat svoji práci, asi hlavně kvůli tomu, že vím, jak strašně moc silná u mě ta hlava je a že vím, do jakých slušný slovo potřebuji dojít. Do jaký... Použijte i to méně slušné. Ne, u nás je to povolené.
do jakých špatných nálad mě dokáže dostat to, když nějaký koncert musím zrušit, nebo když jsem doma a nemám co na práci a najednou vidím, kolik mě toho bolí, jak moc jsem unavená, jak moc mi bevastuje. A pro mě práce, hudba, umění bylo vždycky velmi terapeutický, protože mám to štěstí dělat práci, která mě baví. A můžu se tam vídat s lidma a můžeme si tam nějakou cestou předávat energii a nutno říci, že já ji od nich teď docela čerpám na těch koncertech. Ale po těch koncertech se vždycky hrozně nabitá, to, co je předtím, to je hrozný, ale ty koncerty mě nabíjejí. A je to za mě prostě cesta, kterou dokud mi to tělo dovolí a dokud mě nebude úplně vyčerpávat, tak se jí chci držet, protože prostě pozorovat to, co mě někde bolí, na to ještě určitě čas bude. A dokud tu možnost mám pracovat a můžu do té práce chodit a samozřejmě mám pořád vzadu v hlavě ten vykřičník a dbám na to, abych byla opatrná, zase nejsem jako až tak úplný kaskadér, tak mě to prostě velice pomáhá a myslím si, že každý by si asi měl najít nějaký ten přístup, aby se hlavně v té nemoci neutopil, protože ta sebelítost je strašně mocná a najednou dokáže tu hlavu úplně změnit. A zrovna u onemocnění, jako je rakovina nebo jiný vážný smrtelný onemocnění, ta hlava prostě podle mě opravdu hraje prim a psychika. Takže snažit se být prostě co nejvíc nad tou nemocí a tím pádem jí co nejvíc nakopávat za rekno. Jaké je to koncertovat s bráchou Felixem? Výborný. Je to ještě o chlup lepší, než koncertovat s tátou, protože táta už moc neslyší, tak je to takový, že to myslím dobrý, ježiš, to měl být fór, nocí, no nezasmál, to je v pohodě. Ale brácha všechno slyší, takže ten mi po koncertě vždycky řekne, jaký chybky jsem tam udělala a já se mu vždycky zasměju, řeknu Felí, to, teď je to úplně jedno, teď jako to děláme pro radost a ne pro to, kolik chybek bychom tam měli najít. A on je hlavně hrozně vtipnej a je to obrovský profesionál a já se vždycky těším na momenty, kdy spolu můžeme stát na jednom pódiu, ale to samozřejmě, když už tam je i ten táta, tak to je jako naprosto překrásný a hrozně si těch momentů vážím. A hlavně je to pro mě hrozně uklidňující, protože v momentě, kdy tam je Felix, brácha nebo můj táta a jeho big band, a nebo moje kapela, ta moje druhá rodina, jak jim ráda říkám, tak vím, že tam nejsem sama a vím, že kdyby se nedej bože cokoliv stalo, takže oni celý ten koncert můžou zachránit, odspívat a bude hrát ve země. A já prostě se jenom ukloním a řeknu, tak to nevyšlo a budu si sednout jako dozadu a budu muset doufat, že to ty lidi pochopí a já věřím tomu, že snad pochopí. Kdyby se to nedej bože stalo, ještě se to nestalo, takže dobrý. Aničko, já držím palce, aby se to nestalo. Ale vy samozřejmě, jak jsme se mluvili o té podpoře, fanoušci, rodina, se kterou můžete stát na jedných koncertních prknech, to je určitě nádherné. Ale kdo vám je ještě takovou velkou oporou? A teď my nemyslím ani tak úplně člověka, ale trochu zvíře. Jindřiška. Jak to bude, že se Fenka jmenuje Jindřiška? My jsme s mým klukem chtěli strašlivého psa. A ještě než jsme si toho psa našli, tak jsme věděli, že se budeme na ty Jindřiška, že to bude Fenečka. Potom jsem nějak scrollovala Facebook a viděla jsem tam nějaký štěně v nouzi, takovou maličkatou, vychrtlou, v oči vytřeštěný, celá černá, s obrovskou růžovou mašlí, větší než byla ona. A najednou jsem věděla, že to je Jindřiška, za ten den jsem si pro ní jela a je to jako jeden z největších parťáků a hlavně takovej dobíječ té pozitivní energie, že my, i když jsem přišla domů a musela jsem tomu mému klukovi říct ty strašný zprávy, který podle mě doufal, že už nikdy nebude muset řešit, protože my ještě než jsme spolu začali chodit, tak to byl můj lepší kamarád několik let. A vlastně celou tu první rakovinu mi hrozně pomáhal, jakož to můj opravdu jeden z nejbližších lidí a musel si to projít se mnou a teďka to se mnou teda bohužel prochází znova. Ale i v ten moment ten pes prostě dokázal přijít, podíval se nám těch očí, poznal, že řešíme něco hrozný a udělal něco tak strašně vtipného, že jsme se prostě museli začít smát a najednou celá ta situace byla o to snesitelnější. A ona nám každý den takhle dělá prostě snesitelný a do každého toho dne, i když já se cítím blbě po chemošce, tak vím, že s tím psem, pokud nechci uklízet bobky a čuránky, musím ven jít. A i když se mi strašně nechce, tak mi to vždycky tak strašně pomůže na ten čerstvý vzduch jít, být tam s tím psem, koukat, jak se tam veselé hopká prostě v trávě a vnímat ty maličkosti, díky kterým ten pes je prostě každý den šťastný. Ten pes neřeší žádný ega, nic špatného. On opravdu jenom má v sobě tu lásku k tomu svému pánovi a k tomu životu.
A to mě podle mě nedokázal naučit za těch 28 let nikdo tak moc jako ten pes. Já jsem to trošku předpokládal, proto jsem se na to zeptal, protože kanisterapie je opravdu důležitá součást také léčby. A ještě se mi u toho líbilo to, že když jste si vlastně pejska přivezli, tak neslavíte ho narozeniny, ale přivezeniny. To taky. My jsme narozeniny, přivezeniny, svátek, měsíčniny. My každý den slavíme něco, protože každý den ten pes doufám teda, že jí děláme co nejkrásnější život, protože ona nám ho dělá strašně krásný. Aničko, já vám přeju, abyste těch důvodů k oslavě měla co nejvíc a aby byly v souvislosti s vaším zdravím. Držím moc palce a děkuji, že jste byla hostem v MedExTalks. Mějte se hezky, děkuji. Anna Julie Slováčková.